Jsi připravená? Jo. Tak 3, 2, 1. Start. Ahoj. Tati. Drž se. Já nemám sedadlo. Tak se posaď na sedadlo. Nemám sedadlo. Dobrý. Jo, tam je sedadlo. Teďka pospátku, drž se, držíš se. Jo. Ahoj. Tak můžeš slíst, jestli chceš. Hezky. No. Ale to bylo málo. To bylo málo? Ne, ale ne. To, tak si tam vylez. Hodně, ale to už toho bylo málo. Aha, málo, tak musím víc ještě, viď? Tak mám ještě víc houpat? Jo. Tak tě rozhoupu. Víc bylo málo. Narovnej se. Ale ne, nemusíš. No já to teďka, já potom si to musím tam podržet. Tak, držíš se? A jedeš do Afriky až, jo? Tak tam pozdravuj. Tak čau. Ahoj. Ahoj. A zpátku taky umíš, no. Dobrý. Ahoj. Hezky. Hezky. No, to je dobrá. Mám opravit. Hele, vylez si na ní, pojedeme. Ha ha ha.